Vem to ještě jednou. Jinak zase tak moc pomalý není, víš? Tak to je normální rychlost, jo? To je dost rychlej. No právě. Vidíš, že takhle natáhnu, tak letí pomalu. No lítej takhle nataženej. No. No, to je úplně minimálka. Čověče, tohle to mi nedělej. Já vím, to je moc blízko, viď? Já přiletím blíž, na tebe. Tyhle kolmé přistání, počkej, já to zkusím. Já ti to řeknu. Okay.